Posloucháte 12. vydání podcastu 106 od protikorupční organizace Transparency International. Dnes se zaměříme na financování politických stran v USA. Od mikrofonu vás zdraví Martina Foldenová. Kolegyně Lucia Vilimovská z České Transparency. Poprvé budeme mít v podcastu 106 zahraničního hosta. Jejím právník Scott Greytek z washingtonské kanceláře Transparency International, kde se věnuje americké legislativě. Scotte, ahoj, nechci zabíhat příliš do fungování voleb samotných, ale myslím, že bychom měli našim posluchačům trochu přiblížit, jak to ve Spojených státech funguje. Kdo může volit a do jakých úřadů? Ve Spojených státech máme federální volby, ve kterých se volí prezident a členové kongresu, který má dvě komory, sněmovnu reprezentantů a senát. Abys mohla volit do těchto voleb, musí ti být 18 let nejpozději v den voleb, musíš být občanem USA, musíš být rezidentem jednoho ze států a každý stát má vlastní pravidla, kdo je rezidentem a kdo se může stát rezidentem a v neposlední řadě musíš být registrovaná k volbám. A opět, téměř každý stát, až na jeden, který registraci nevyžaduje, má vlastní pravidla, jak se k volbám registrovat. Pokud splníš tyto předpoklady, je ti na to 18 let, jsi americký občan, rezident nějakého státu a jsi registrovaná, pak můžeš volit ve všech třech volbách. Členy kongresu, tedy senátory a členy sněmovny reprezentantů a prezidenta. Republican majority state legislatures across the country are moving rapidly to pass new voting laws amid former President Donald Trump's continued false claims of election fraud. Lisa Desjardins takes us to one battleground state and explains the raging debate. In Georgia this week, the sounds of American democracy still struggling and over an essential trait, voting itself. This is what democracy looks like. Outside the state house, protesters chant about access, fearful their ability to vote is under threat. All those in favor. Inside, the Republican-led legislature says the issue is security, pushing sweeping bills to rewrite state voting laws, blaming 2020. Nejsou tam nějaká omezení, například pokud jsi trestanec? O volebních právech ve Spojených státech se vede dlouhá debata. Nedávno jsem zachytila, že v Georgii byly přijaty zákony, které víceméně omezují volební práva. Má tedy skutečně každý v USA možnost volit? To je velmi dobrá připomínka. Obecně platí, že ty čtyři podmínky, které jsme si popsali před chvílí, musíš splnit, abys měl možnost jít k volbám. Ale máš pravdu, že existuje řada dalších podmínek, omezení a překážek na cestě k volební urně, které především v posledním roce postavily některé státy do cesty svým voličům. Takže, ve Spojených státech nastavuje obecná pravidla pro volby kongres a federální vláda. Pak jsou ale další pravidla omezení, například právě u trestanců. Některé státy říkají, že pokud jsi byl jednou trestancem, už nikdy nemáš právo volit. Ale pak jsou jiné státy, u kterých můžeš volit, i když jsi zrovna ve vězení. Jsou státy, kde musíš prokázat svou identitu, pokud chceš k volbám, říkáme tomu zákony na identifikaci voličů. Jsou dva americké státy, které dokonce požadují, abys byla občan Spojených států, abys mohla volit v jejich lokálních volbách. Je prostě plno zákonů v různých státech, které různě ovlivňují, kdo může volit a za jakých podmínek. K tomu se ještě můžeme dostat. Tahle rozmanitost přináší i dobré věci. Poskytuje prostor pro experimentování, v některých státech funguje předčasné hlasování, takže máš dvou nebo tří týdenní volební období. To souvisí s tím, že u nás je volební den vždy v úterý v listopadu. Ve velké části země je zima, možná sníh, je to pracovní den, není to státní svátek, takže hodně států se snaží zjednodušit předčasné hlasování nebo hlasování poštou a tak podobně.
Ale jsou státy, kde vládnoucí strany nechtějí, aby někteří voliči měli možnost se k volbám dostat. Spojené státy mají dlouhou a příšernou historii potlačování volebních práv určitých rasových menšin nebo třeba žen, které dostaly volební právo teprve před 101 lety. Postižených a mnoho dalších skupin voličů, u nichž nebylo žádoucí pro politickou elitu, aby přišli do volebních místností a vhodili tam svůj hlas. Pojďme se teď ponořit do peněz, které volby ovlivňují. Když jsem se připravovala na tento rozhovor, tak jsem nabyla dojmu, že alfa omega debaty o financování politických stran ve Spojených státech je soudní rozhodnutí Citizens United versus FEC. Můžeš nám vysvětlit, o co se jedná a jak to ovlivňuje finance v politice dnes? So in the United States, corporations. V USA platilo, že firmy nemůžou ve volbách utrácet peníze. Přibližně před 100 lety schválil kongres zákon, který stanovil, že firma nemůže dát peníze přímo kandidátovi ani přispět na jeho kampaň na federální úrovni. Asi 40 let poté, takže před nějakými 70 lety, bylo stanoveno, že firmy nemohou utrácet svoje peníze nezávisle na kandidátech za účelem jejich zvolení. A tak to platilo po desetiletí. Zároveň to byl zákon, který měl podporu obou stran. Po největším politickém skandálu v novodobé historii Spojených států, aféře Watergate a prezidentu Nixonovi, byl ten zákon v 70. letech opětovně potvrzen a schválen velkou většinou kongresu. Kongres se tehdy semknul a stvrdil, že soukromé společnosti by neměly být schopny svými penězi přímo ovlivňovat americké volby. Takže ten zákon platil a měl podporu nějakých 70-80% americké veřejnosti. V roce 2010 náš nejvyšší soud, který má 9 členů, rozhodl velmi těsným rozsudkem 5-4 hlasům, že soukromé společnosti by měly mít možnost ve volbách utrácet tolik peněz, kolik budou chtít. Protože dokud utrácí peníze nezávisle na kandidátovi, nějak s kandidáty nebo jejich kampaněmi nekoordinují svoje aktivity, pak omezovat jejich možnost utrácet neomezené množství peněz by bylo víceméně jako omezovat svobodu projevu. Takže případ Citizens United víceméně přinesl do amerického právního systému dva revoluční koncepty. Za prvé, že firmy mají právo na svobodu projevu, mají stejně jako každý živý člověk právo na svobodu slova podle prvního dodatku americké ústavy. A za druhé, případ Citizens United potvrdil ideu, že nejde omezovat množství peněz, které mají být utraceny ve volbách. A tohle rozhodnutí bylo jako kdyby někdo nalil benzín do ohně politických financí. Můžeme si pak popsat, jak se objem peněz, který proudí do voleb, zvýšil od Citizens United, ale obecně se asi dá říct, že tohle rozhodnutí se s největší pravděpodobností zapíše do historie jako jedno z nejnaivnějších, nejpoštětilejších a nejkatastrofičtějších rozhodnutí, které kdy americký nejvyšší soud udělal. Decisions that the US Supreme Court has ever made. Máš tedy i konkrétní čísla, kolik peněz se od té doby ve volbách utrácí? To je vtipné na penězích v americké politice. Když jsem v 90. letech vyrůstal, na nejvyšším soudě působil velmi slavný nejvyšší soudce, který tehdy řekl, proč nás tak trápí peníze v politice? Američané utrácí víc peněz za kino nebo za žvíkačky a sladkosti, než kolik se utratí ve volbách. Nejde o žádnou krizi. Jak naivní nám to dnes připadá. V posledních volbách v roce 2020 mezi Joe Bidenem a Donaldem Trumpem se utratilo 14 miliard dolarů na volby do prezidentského úřadu a do obou komor kongresu. 14 miliard dolarů. V předchozích prezidentských volbách v roce 2016 mezi Hillary Clinton a Donaldem Trumpem to bylo 7 miliard. Takže jen v posledních 4 letech se ta částka zdvojnásobila. A zároveň nejde jen o samotnou částku, protože i když je ta částka obří a vůbec těžko představitelná, jde o to, odkud ty peníze jdou. Kdo jsou ti lidé, kterým se někde válí takové peníze a můžou je utrácet ve federálních volbách? A když se ponoříme do těch čísel a dat, zjistíme, že je to přibližně 1/4% americké populace, která utrácí 70% všech těch peněz. Myslím, že to byl Washington Post, jedny z největších amerických novin, kdo se ponořil do světa lidí, kteří ovlivňují volby, a z jejich zkoumání vyplynulo, že ti nejvýznamnější donoři by se vešli do jednoho Boeingu 747. Je to velmi úzká skupinka lidí, o kterých víme, že jsou neúměrně mužského pohlaví, samozřejmě jsou neúměrně bohatí a jsou neúměrně starší. A tahle malinká skupinka Američanů má nadměrný vliv na výsledky našich voleb. Thank you.
$1 billion. That's how much all the U.S. election campaigns for 2020 are reported to have cost. By all accounts, the 2020 election will be the most expensive in history. Both presidential campaigns are raising and spending money by the millions, despite the ongoing pandemic and economic recession. It's part of a trend that sees each election more costly than the last. To mě přivádí k další otázce. Pokud jsem volič v USA a chci vědět, kde můj kandidát získal peníze na svoji kampaň, jestli je transparentní nebo ne, jak takovou informaci najdu? V téhle debatě je důležité rozlišit, že ve Spojených státech máme něco, čemu říkáme hard money, neboli tvrdé peníze, a soft money, tedy měkké peníze. Když někdo kandiduje na senátora a mě jako voliči se ta kampaň líbí, tak můžu přijít a říct, rád bych vám přispěl na kampaň. Ve Spojených státech je limit na dar kampani $3,000. Můžu darovat peníze také politickým subjektům, které pak vybrané peníze darují na kampaň daného kandidáta, ale jak jsem říkal, stále platí onen limit. Můžu také dát peníze demokratické straně, pokud jsem demokrat, nebo republikánské straně, pokud jsem republikán. A strany pak utratí ty peníze za svoje kandidáty. Ale jednoduše ta částka, kolik já jako volič můžu ze svých peněz dát nějakému kandidátovi, je omezena. Co omezené není, jsou ty takzvané soft money. Já sám můžu utratit stovky milionů dolarů na reklamách v televizi, v rádiu, v novinách, na sociálních sítích, to je naprosto neomezené. A nejvyšší soud už dvakrát zamítl snahy nějak omezovat peníze, které jsou utráceny nezávisle na kandidátech. A v tom tkví podstata celé té tragédie. Ty takzvané hard money jsou dohledatelné relativně snadno. Máme federální agenturu, která se jmenuje Federální volební komise, která volby reguluje. Dostávají hlášení o všech darech a tahle data pak dávají k dispozici online. Jestli si chceš zjistit, kdo daroval kampani kandidáta XY, půjdeš na stránky FEC, zadáš jméno kandidáta, uvidíš jméno, adresu, povolání i částku daru každého jednotlivého dárce. Ale protože máme ve Spojených státech hodně bohatých, kteří se v těchto online databázích nechtějí objevit, dávají svoje peníze něčemu, čemu říkáme dark money organizations. A v těch se ty dary a peníze, které jdou do politiky, schovávají před veřejností. A tak postupem času víc a víc, obzvláště po Citizens United v roce 2010, těch peněz nejde přímo kandidátům nebo politickým stranám. Jdou skrze tyhle subjekty a skupiny lidí, kteří se chtějí vyhnout tomu, aby na ně bylo vidět. To nás přivádí k trochu systémovějšímu dotazu. V Česku, když chci podpořit politickou stranu nebo kandidáta nějakou menší částkou, můžu jen najít jejich transparentní účet a poslat peníze, čemuž víceméně odpovídají vaše hard money. Ale zbytek systému se relativně liší a už si to naťukl. Existuje něco, čemu se říká PAC a Super PAC. Mohl bys to rozvést? Obecně, protože jakmile bychom se dostali do džungle detailů, já v té džungli žiju a je to osamocené místo. Jakmile bychom se dostali do detailu, tak už je ten systém velmi komplikovaný. Takže obecně, Super PACs jsou subjekty, které můžou utrácet neomezené množství peněz. To pochází právě z toho rozhodnutí Citizens United. Tehdy se řeklo, když budete dávat peníze do kampaní nezávisle na kandidátovi, pak ho nelze korumpovat. Protože s ním nespolupracujete, není to koordinovaná kampaň, nic se neplánuje. Tak jak by jakákoliv částka, která se utratí nezávisle, mohla vést ke korupci nebo jen k podezření z korupce. Takže Super PACs jsou tyhle nezávisle samozřejmě v uvozovkách, subjekty. Většinou mají takové neškodně znějící jména jako Američané pro Ameriku a lidé jim můžou poslat neomezené množství peněz. A když pak z těch peněz zaplatí třeba televizní spot, ať už proti nějakému kandidátovi nebo na podporu kandidáta, na obrazovce se objeví jenom zaplaceno Američany pro Ameriku. A my jako voliči nemáme žádné další info. Tyhle subjekty musí sice zveřejnit, kdo jsou jejich sponzoři, protože to jsou politické subjekty. Musí zveřejnit sponzory a částky. Ale stačí zveřejnit jména sponzorů. Nemusí už dohledávat a zveřejňovat skutečný původ těch peněz. Takže se dostaneme jen na první úroveň.
Pokud daruju peníze nějaké společnosti s ručeným omezením nebo neziskovce a oni pak převedou ty peníze do Superpeku, už nikdo nedohledá, že ten původní sponzor jsem byl já. Všichni uvidí je ten konečný subjekt a my jako voliči tím pádem nemáme kompletní obrázek. Podle toho, co jsi teď popsal, myslíš si, že je ten systém nějak zmanipulovaný? Je výhodnější pro některou ze stran? Rozdělím tu odpověď na dvě části. Není pochyb o tom, a mimochodem je to i důvod proto, že tu máme tak silnou oživující kampaň za reformu financování politiky a aktivní protikorupční komunitu ve státech. Je to prostě fakt. Je dokázané, že určití lidé mají větší moc, větší vliv, větší přístup a větší možnost kontrolovat výsledky voleb než jiní. Považuji politické finance za nejzávažnější problém, který určuje nerovnosti ve Spojených státech. Víme, máme na to data, která ukazují, že bohatí mají neúměrný vliv na volby. Že bílí, starší, disproporčně mužští voliči jsou ti, kdo mají největší vliv. Pokud se bavíme o tom, jestli současná pravidla někomu nahrávají, pak není pochyb, že pokud si třetí strana, což znamená, že nejsi demokrat ani republikán, pak jsou ta pravidla nastavená tak, aby tě udržela ze hry. V několika státech máme dokonce uzavřené primárky. A tam v primárkách... Víš, rád říkám, že je to jako sportovní turnaj. Máš nějakou základní skupinu a kdo ji vyhraje, může jít do finále voleb. No takže ty primárky jsou uzavřené. Ale pokud jsi demokrat nebo republikán, jinak v nich volit nemůžeš. Takže každoročně zbavujeme volebního práva nezávislé a voliče dalších malých stran. A pokud se bavíme o tom, zda současná pravidla nahrávají republikánům nebo demokratům, tak byly doby, kdy demokrati říkali, do federálních voleb jdou neomezené peníze, firmy většinou upřednostňují republikány, Citizens United, pravidla financování kampaní, všechno zvýhodňuje republikánské politiky. Ale v posledních několika volbách jsme zaznamenali, že obrovské částky putují více k demokratům než k republikánům. V loňských volbách byla v těch takzvaných dark money miliarda dolarů. To znamená miliarda dolarů, která šla na politickou reklamu a ovlivnila volby, u které volič nemá ponětí, kde se vzala. A velká část těchto peněz přišla právě od subjektů, které podporují demokraty. A taky jsme viděli v loňských volbách příklad, kdy jeden kandidující miliardář utrácí téměř milion dolarů denně, nezávisle financuje svoji kampaň a může si v podstatě koupit místo za debatním pultíkem a ve veřejném prostoru jako vážný kandidát v jedněch z primárek. Takže čím dál víc vidíme, že tenhle systém obrovských peněz vlastně zvýhodňuje jak demokraty, tak republikány a vlastně jen záleží na tom, kdo má dostatek peněz a aktivní sponzorskou základnu a ne na politické ideologii. Předpokládám, že tyhle dark money jsou víc vidět na federální úrovni, ale jsou dohledatelné i na lokální úrovni. Hodně těch takzvaných dark money se utrácí i na státní úrovni. Ve skutečnosti jednotlivé státy mají velmi rozdílná pravidla toho, co musí sponzoři zveřejňovat a kdy. Takže některé státy, třeba Kalifornie nebo Montana, mají velmi striktní zákony. Aljaška nedávno schválila pravděpodobně nejtvrdší pravidla omezující dark money. Vzešlo to z občanské iniciativy, takže voliči měli možnost na tom participovat. Víme, že volič nesnáší dark money, velká většina je pro silná transparentní pravidla. Ale jsou státy, které po subjektech utrácící velké peníze nepožadují zveřejňovat, odkud se ty peníze berou. Takže v mnoha důležitých státech, které ovlivňují federální politiku a kde jsou velké voličské základny, je možné, aby neziskovka, SROčko nebo Superpack utratili na státní úrovni 5 nebo 10 milionů dolarů, což je na státní úrovni velká částka, a můžou to utratit na státní legislativu, můžou ovlivnit volby soudců, což je něco, co se ve Spojených státech dělá, naprosto bizarně. A mají tak obrovský vliv na relativně malý obnos peněz. A je jen na jednotlivých státech, jestli budou požadovat nějaká transparentní pravidla nebo ne. A každý stát to má jinak. A dohlíží někdo na ten systém? Na federální úrovni tuhle roli zastává Federální volební komise.
ta dohlíží na federální volby, vymáhá zákony, které platí pro federální úroveň, včetně transparentních pravidel, příspěvků a tak dále. Na státní úrovni je to různé. Některé státy mají nepodfinancované, aktivní dohledové orgány, v jiných k tomu je ale naopak velmi laxní přístup. Ty úřady jsou podfinancované, nemají dost lidí, aby mohli dohledávat, odkud peníze proudí, jestli je kandidáti řádně hlásí. A tady hrají neposradatelnou roli média, občanská společnost a watchdogové organizace. Ty mohou sledovat tok peněz, sledovat dary a dohledávat jejich původ a následně z toho skládat jasnější obrázek o tom, kdo jsou ti velcí donoři, kteří jsou často i mimostátní. Ve skutečnosti je seznam měst ve Spojených státech, které víceméně platí volby v celé zemi, velmi krátký. Mnohem více peněz půjde třeba z Houstonu nebo z Dallasu v Texasu, spíš do voleb v menších státech. Víc peněz poplyne z Clevelandu v Ohio na volby na Aljašku, než kolik sami voliči na Aljašce dají do svých voleb. A tady můžou přesně hrát velkou roli média a občanská společnost, když odkrývají tyhle toky peněz. Democrats are rethinking the entire U.S. voting system. They're pushing massive legislation, 791 pages to be exact, full of major changes to our elections. Senator Joe Manchin announced he will vote against the For the People Act, essentially closing the door on Democrats' push for large-scale voting rights reform on Capitol Hill. Věnuje se americká Transparency monitoringu kampaní nebo politickým financím? Věnujeme se tomu primárně z hlediska systémové reformy. Samozřejmě nedáváme peníze kandidátů. Ale velmi hlasitě podporujeme návrh zákona, který momentálně leží v kongresu, který by právě reformoval peníze v politice a řadu dalších věcí. Jmenuje se For the People Act, HR 1. Zasazuje se o něj jedna z největších koalic organizací v americké historii. Združuje nějakých 150, možná 200 občanských spolků, které ten zákon chtějí prosadit. Kdyby tento zákon prošel, znamenalo by to skutečnou změnu systému a reálné dopady pro naše volby. A TI tento zákon podporuje. And Transparency International is a supporter of the bill. Myslíš, že se ho podaří prosadit? In the United States... Ve Spojených státech nefunguje prostá většina v obou komorách. Takže v Senátu, tedy v horní komoře, musíš mít víceméně 60 hlasů, nejen 51, bys něco prosadila. Máme 100 senátorů, ale nestačí ti těch 51 ze 100. Musíš získat těch 60 hlasů. A bohužel, protože se ze zákona HR 1 stala naprosto politizovaná záležitost, jedna z dvou hlavních stran tento zákon blokuje. Takže strana, která ho prosazuje, by musela sesbírat 10 hlasů navíc, aby dokázala dát těch 60 hlasů pro. A to se jim prozatím nepovedlo. Vede se debata, zda nezměnit hlasovací systém na systém prosté většiny, tak jak to funguje v řadě států západní Evropy nebo v Austrálii, kde prostá většina znamená možnost prosazování národní legislativy. Takže probíhá mnoho advokačních aktivit zaměřených na tohle, aby právě zákony jako HR 1 měly šanci na přijetí. Prezident Biden vyslovil zákonu HR 1 podporu, stejně jako téměř všichni demokratičtí senátoři. Takže pokud by došlo ke změně hlasovacího systému, ať už jen pro HR 1 nebo obecně, pak si myslím, že má velkou šanci projít. Scotte, díky moc za dnešní rozhovor. Měj se hezky. Nápodobně děkuju za pozvání. Thanks for having me on. Od mikrofonu se loučí Martina Foldinová.